Zdravíčko, v minulém díle začátečnické série modovaného Minecraftu jsem pracoval tady s touhletou, zapojili jsme, aby fungovala samostatně, řekněme, tady to zařízení jsme zapojili, zatím tady jezdí úspěšně věci. Saplingy ještě pořád všechny se vysazují, žádný nezůstává tady, tento zůstal jeden, protože tu je napsáno, že nemá celý stack spotřebovávat, takže on vždycky jeden nechá, tudíž tady by se to mělo časem zaplnit taky. Dřevo docela úspěšně, tady je to naplno a tady už máme stack a něco charcoalu nahromaděného. Chtěl bych opravit tady tuhle chybu, co se týče tohohle barelu. Protože logicky ten barel je tu proto, aby až tady bude plno saplingu a ty saplingy pojedou dále, tak aby vlastně skončili tady, jenomže oni dřív skončí v bedně, protože tahle bedna přijímá všechno, tudíž saplingy půjdou sem a jelikož to je pec, tak sapling to asi upeče bez náhrady a nic z něho nezbyde, ne? Jo, tak díky tomu, že on nejde upéct na něco, dá se jenom na prázdno spálit, tak ono to s ním neudělá nic, takže tady by se to posledně zaplnilo saplingama ta bedna a nemohli by tam už pak ty dřeva a nevznikal by charcoal a tak dále. Takže tahle bedna musí být ještě před touto bednou, ale za tímhle strojem. Což nebude tak jednoduché a já to budu muset celé rozkopat a posunout, v podstatě prohodit tyto dvě věci. No tak jo, tak to tak uděláme. To znamená, vezmu si kladívko, sejmu tady tu bednu a tohle to hold rozkopnu, tam stejně nic moc není, jeden sapling, jestli ten z toho vypadne, tak se nic hrozného nestane. Tady budu muset zrušit to servo, tak a teď tedy ten barel sem hodím tak, aby do něj a rychle do něj dám saplingy, aby do něj nalezlo něco jiného, jako třeba právě to dřevo, a teprve za ním bude pálící bedna takhle, a tudíž k ní musím dovést ještě ten item duct, aby dosáhl takhle a dolů dát to servo, které zajišťuje vytahování věcí, a nastavit v něm, aby mělo whitelist a vytahovalo charcoal. Takže se shiftem levý klik vytáhne jenom jeden kousek a dám ho tady, nebo nedám, obtisknu ho tam, tudíž vytahuji charcoal a bez ohledu na redstone signál vytahuji vždycky tak. Teď by to mělo fungovat, saplingy skončí tam, zrovna žádné dřevo nejede, aby jsme si to ověřili, ale já myslím, že OK. Tak. Tady pravděpodobně dám ještě druhý generátor, tenhle jede na 40 RF za tyk, takže budeme mít 80 RF za tyk, když tu dám dva, protože bych řekl, že je přebytek charcoalu zatím. Charcoalu tady přibývá, takže by se dal pálit. A ještě si tady vyvedu tu elektřinu, nebo tu energii, to není elektřina. Vyvedu si energii do mé základny. Takže si tady teď vykopu tunel, kterým povedu trubky, a vykopu si ho na 3 hluboký, protože když tam povede trubka, tak by mi pak se tam nedalo chodit. Ale na 3 bude jo, 3 se tam vejdou, až nebude štěr, který padá. Za chvilku mi ještě 106 kopnutí, tak to jo, tak to ještě vydrží. Osmijový, jak se mu to říká. Schválně, paxel to je. Moje základna začíná někde kolem x minus 50, takže až se dostanu na tuhle vzdálenost, tak budu vědět, že jsem někde pod podlahou. Pak
Basil je fajn, že se nemusí přehazovat lopata a krumpáč, to je fakt příjemné. Tak, takže dáme další. Někde tu kostlivec kostlivá. Před chvílí jsem vypil půl litru energetického nápoje Big Shock, abych se trošku pokusně, abych se trošku, takže jsme minus 56, zkusíme nahoru. Jo, to bude moje podlaha, ano, výborně. Abych se trochu, teď bych potřeboval žebřík. A nebo zajdu, zajdu tam na okolo a zkusím. Energeťák, abych se trochu vyspídoval a zkusil, jestli budu živější. Nahoře. Pojď, skočíš? Ne. Jestli budu rychlejší teda. Jinak dneska jsem se díval na některé moje skoro první videa a kroutil jsem hlavou nad tím rozdílem, jak je to výrazné, jak jsem byl fakt pomalý hodně. Doufám, že za rok zase budu kroutit nad tímhle videem, jak je pomalé. Že se budu zrychlovat, což by bylo fajn asi. Takže uděláme to jak. Já si udělám teda díru tady, abych věděl, že jsem dojel až na konec, až na ní narazím. Tak a pak si to tam rozvedu tady vedle. Takže hups, tam zase. Jo, ten žebřík jsem si měl nachystat, protože na konci jak to zase budu obcházet na okolo. No. Kolik je tu vrstev? Tady jsou tři a já jsem se prokopal asi jenom dvě, co? Uvidím, jestli na tu díru vůbec narazím, jestli není málo hluboká. Teď mi dochází. Jo, vypadá... Ne, narazil, super. Tak, takže tady, no a tady to vezmu prostě podél stěny a měl bych se dostat někde k tomu, k té řadě těch strojů, tady někde kousek, abych se na ně napojil. Jo. Super, tak, takže stačí se dostat, v podstatě to je všechno, tady bych se mohl napojit, šup, šup, jo, paráda, nevím, jestli mi vyjdou trubky, jsem si vyrobil pár ještě navíc, 16, 15, 14, no mečem, jasně. Aha, už mi asi rupnul ten pak, ne, on ho, jo, on mi ho odstranil, protože poslední čtyři seky. Já ho dojedu. Čtyři, tři, dva, tak mám málo nakonec, myslel jsem si, že jich mám více než dost. Tady zuří den, teda noc. Tak si dáme šlofíka. Dneska mám v plánu ještě se s vámi vydat do učebny v kreativu a ukázat si něco málo o trubkách. Některé v podstatě jejich vlastnosti, které jsem donedávna o nich nevěděl. Nevěděl jsem, že ty vlastnosti mě mají zajímat vůbec, že nějaké takové vlastnosti vlastně mají a že jsou důležité tyhle vlastnosti. A já si musím ještě vyrobit trubky a na to budu potřebovat sklo. Redstone a olovo. Posledních 23 ironů, už brzo bude třeba trošku zase rozjet suroviny, což bych ideálně udělal pomocí query, když se mi právě podaří rozjet výrobu energie pořádně, abych mohl začít těžit ve velkém. Takže ještě si dáme, co já vím, 30 bych už snad mohlo stačit, já to tu zatím nechám v tom stolku, kdybych potřeboval ještě. Jo, ještě, že jsem si udělal tu výšku 3. Takže ten kousek snad už dojedu. Kam jedu? Tady jedu a pojedu takhle. Točka půjde pryč. Aha, to se mi zrovna, že tam nevlezu, když tady teď si jedu dolů, takže bych to ještě... Takže si jedu dolů hned tady. Asi to udělám radši takto, jo, abych si tam nezablokoval přístup. Dva a ještě tři kopnutí, ještě dva kopnutí mám na paxelu. Tak, takže teď mám energii, bude tu mizet, nebude, protože ji tam zrovna nepotřebuju. Ale zároveň mi to bude nabíjet tam tu baterku, kterou tam mám. Akorát já ji mám teď blbě zaplou, tady je furt stejné množství těch. Jo, zase tam vlezli, je 38 jenom dokonce, aha. Takže teď zatím není přebytek čarkoulu, ale ono taky
Ono taky, já tam nahoře furt pořádně netěžím žádné dřevo, on furt osekává to listí, jo, a dřevo tady pořád je. Tady je nějaký příšerák, tak mu dáme přes držku. Au. Brnění má slušné. Tak a ještě jsem chtěl, a ještě jsem chtěl zkusit, protože jsme se v komentářích bavili o tom, že tím, že je to plné toho sludge, tak to možná zpomaluje, takže jsem si vyrobil tank. Tady jsou 4 kbelíky sludge a tady se vejde, myslím, 16 kbelíků, takže se mi to tam v pohodě vejde. A já to teď zkusím z toho dostat, ten sludge, a teoreticky zvukově bychom měli slyšet, jestli to zrychlí, jo, to kopání, nebo jak to nazvat, tu těžbu. Já to zkusím dát dozadu. Jo, no je. To je co? No, to je jinčí kavčo. Teď tam pojedou ty věci trubkama. 106 asi. No jejda, dívejte. Rázem saplingu spousta a rázem už se dostane asi i ke dřevu. Takže ano, poučení zní. Sludge sice nevadí, nezastaví se to, ale zpomalí se to. Takže to bude chtít sludge někam buď pumpovat, nebo rovnou ničit. Já bych ho asi zatím pumpoval, protože pak chci ukázat, co se s ním dá dělat. Nic moc teda se s ním nedá dělat, vznikají pak s něho věci, ale je třeba to předvést. Fajn, takže už to jede velmi pěkně. Akorát, že jo, jak dlouho vydrží ten, tady ta věc, no už je skoro plná. Takže takhle. Dobrá, no, ok. Takže to bychom jsme měli. To se ještě dořeší asi až zase příště tady s tou kapalinou. A teď jedna taková úvaha. Já v podstatě všechno to dřevo, které vznikne, tak já ho pálím a měním ho na čárkou. Zajímavé by bylo, kdyby se mi ho dařilo rozdělit a pálit jenom polovinu toho dřeva a druhou polovinu si třeba uschovávat, protože dřevo se samozřejmě hodí jako stavební dřevo, že jo, dají se z něho právě například barely, ho potřebujou docela a upgrady do těch barelů docela potřebujou dřevo a tak dále. Já teďka vlastně všechno dřevo měním na čárkou, takže když potřebuji dřevo, tak si ho musím odchytit někde tady v bedně za času asi vytáhnout. Takže bylo zajímavější, kdyby se to rozdělovalo nějakým způsobem. No a to mě přivádí právě k tomu povídání o trubkách, jak fungují různé trubky. Takže se přepnu do učebny. Tak vítejte v mým labáku. Tady si pokusničím, mám většinou těch pokusných světů vícero a tak různě, buď mám placatý nebo klasický a tak dále. Tady jsou různé pokusy, tady se pokusničí s reaktorem na energii, to nás ještě čeká, všechny varianty a tak dále, no uvidíte časem. Ale nám jde tady o tyto trubky, o tento pokus. Takže dáme si ještě peaceful, ať nám tu nelítají ti slajmové. A v principu to, co se děje u té stromofarmy. Odsud vychází nějaké předměty a jedou a do prvního použitelného inventáře vždycky zapadnou. Ty, co tam nezapadnou, pokračují dále. No a mně by se líbilo, kdyby existoval nějaký postup, kdy jedou a jeden zahne sem a druhý jede dál. Takže by se mi vlastně některé by šly do pece a některé by šly do barelu. Jo, ty dřeva. A to je vlastně vlastnost různých trubek. Způsob, jakým se zachovají ty předměty, když jsou na křižovatce, by se dalo říct. Nebo způsob, jakým doručují ty předměty do cíle. Tady mám 5 hlavních módů, které mají v sobě trubky a můžeme se podívat na různé, jak to řeší různé módy. Je dobré to znát, protože pak umíte použít správnou trubku pro správnou potřebu. Takže začneme buildcraftem. Buildcrafty trubky jsme viděli, ty jsou poměrně levné, že jo? Tady stačí dva stony a jedno sklo a máte 8 těchto trubek, takže ty jsou levné. Tady to zatím jsme si ještě neukazovali, ale prostě zařízení, které když dám redstone, tak začne vytahovat z té bedny věci. A teď se to nějak, jo, přežilo to. Co tam vrazíme třeba do té bedny, co bude dobře vidět, nějak, co já vím,
Dáme tam gold bloky třeba. Zlaté jabka. Dáme tam zlaté jabka. Tak jo. Takže vrazím do bedny 64 zlatých jablek a pustím vytahování z bedny. Jabka jedou. Buildcraft pracuje. A použil jsem schválně průhledné bedny, aby jsme to viděli. A co se stane? Dva tam, tři tam, všichni tam, aha, hle. Většina tam a některé sem, bylo jich 64, tak se pak můžeme podívat, jestli to bude tak nebo onak, v jakém poměru se rozdělí. Ale mělo by to být tak, že Buildcraft se ty objekty rozhodují náhodně. Když jde jenom na křižovatku, tak některý si zvolí vlevo, některý si zvolí vpravo. Jinak pokud s tím máte problém, tohle zapojení je vlastně to samé jako tohle. Jo, když se na to podíváte, kdybych tohle rameno vzal a narovnal ho, jo, tak vlastně vznikne to samé zapojení. Jde tady o to, že jedna bedna je blíž, jo, tahle je kratší, tahle vzdálenost je kratší než tahle vzdálenost. A některé mody právě podle toho doručují. Buildcraft ne, Buildcraftu je jedno, co je blíž, jak vidíme na rozcestí se rozhoduje náhodně. Výsledek 40 je tady, tím pádem 24 bude tady. Ale mělo by to být náhodně. Teď zrovna sice to vyšlo, že teda to vypadá, jakoby ta náhoda byla ve prospěch toho bližšího, což i tak je možné, nejsem si jistý, takže tam zkusíme navalit těch steků hodně, aby jsme to viděli statisticky, jestli se to po velkém množství přenesených věcí nějak vyrovná v obsah v obou bednách. Jdeme dál. Tohle jsou trubky z Extra Utilities. One jsou Transfer Pipe a tady je zařízení, které to vytahuje, což je Transfer Node. Takže stejný postup. Dáme tam stack jablek a to nedělá nic, že? Neobjevují, jo, už se objevují. Aha, tam není vidět do těch trubek, takže ty jedou automaticky a evidentně taky je nějak rozděluje. Počkáme si, až to tady všecko zmizí. On mě vytahuje, jo, 30. Jak to vlastně dopadne? Můžeme pokračovat tady. Tohle jsou trubky Item Conduits Ender.io, velmi oblíbené. Dá se jim nastavovat pravým klikem, jestli chcete extract, insert, jestli chcete vytahovat nebo vkládat a tak dále. Akorát na ně jsou například potřeba Ender Perly, takže jsou poměrně drahé pro začátek. Takže zkusíme takto. A už se to vytahuje a uvidíme. Tak a tady máme průhledné, do kterých je vidět, takže tady to je zajímavější. Item Ducty, což je to, čím mám zapojenou právě tu stromofarmu. Protože ty by měly doručovat vždycky do nejbližší bedny, to znamená všechno by mělo jít tady do té. Zkusíme, zapnu vytahování a ono nic. Jo, už jedou, dobře. Jak to tady zatím vypadá s Buildcraftem? 64,33, 64,52, no možná se to srovnává. Co tady? Tady už je to všechno vytažené. Extra Utilities, 34 a 30. Takže bych řekl, že taky nějak tak náhodně spíš, protože není jich 32 a 32 na každé straně, kdyby to bylo přesně jo, půl na půl. Item Ducty. Tady nic, takže item ducty, 64 je jich tady, takže to vypadá, že doručují do nejbližšího. Mám na obou přijímat? Mám. Jo, čili stejně jako ty tady ty termaldynamické, kde tady taky opět není nic a všechno bude v nejbližší bedně. 56, za chvilku to tam bude vše. A ještě jsme zapomněli zde, což jsou z mechanismu pipy. Tady ta má nastavené, aby vytahovala automaticky. Takže tam vrazím taky jabka. A kam to půjde? A vypadá to, že taky do nejbližšího. Takže tady už to dojelo, tady už to dojelo, tady jsme se dívali a mina přišla. Jestli slyšíte kroky s drápkama po parketách. Tady to furt ještě jede samozřejmě. Dva staky a 39, dva staky. Tři steky. Tak to vypadá, že Buildcraft není tak úplně náhodný a že zohledňuje teda vzdálenost přece jenom, i když v poměru. Jo, zatím to tak vypadá, že teda se rozdělují náhodně, ale i podle vzdálenosti náhodně, takže
většina jich půjde do té blížší a menšina do té vzdálenější. Asi. Má teorie. Vypadá to tak podle pokusů. A pokusy nelžou. A tohle máme ten thermal dynamik, takže tam jsou všechny zde. To jsem si ověřil a to je známo o těchto trubkách. Proto jsem je použil právě v tomto zapojení. A ty jasně mechanismové taky. Takže mechanism, thermal dynamik a Ender IO vypadají, že doručují do nejbližšího, kdežto Extra Utilities a Buildcraft rozdělují nějakým způsobem náhodně 3 steky a 54, 3 steky a 10. Jo? Nevím, nakolik je to prostě náhodně teďka dáno tímhletím je to rozdělení, ale řekněme, že pracovní hypotéza je, že víceméně náhodně, možná s preferencí lehkou toho, co je blíž. A teď ty utilities, jo, to už jsme se dívali, že to vypadá náhodně, velmi náhodně, jako seriózně náhodně, že víceméně půl na půl, stejná pravděpodobnost pro krátkou i delší trasu. Ještě poznámka pro znalce Buildcraftu v posledních verzích Buildcraftu, které jsou velmi čerstvé a v běžných modpecích je asi nenajdete, ale já je mám teda, protože Buildcraft mám docela rád, tak je v peklým peku je ta poslední verze. Už existují trubky, které právě doručují do nejbližšího nebo nějakým takovým podobným stylem a dělají se z jílu. Jsou tam jílové trubky. Takže tak. Takže z toho plyne, že pokud chci ty dřeva rozdělovat, něco spálit a něco do barelu, tak bych měl použít Buildcraft nebo Extra Utilities. Takže to zkusím nějak realizovat, možná ten Buildcraft, že bych chtěl většinu dát na to spálení a zbytek na to dřevo. Zkusíme to s Buildcraftem a uvidíme. Takže jdu zpět.